Náš svět na první pohled vypadá obyčejně, ale zvláštnosti najdete všude kolem. Jen musíte vědět, kam se dívat. Za těmito zvláštnostmi se skrývají překvapující vědecká vysvětlení. Pojďte s námi a my vás provedeme podivnostmi, bizarnostmi a jedinečnými kuriozitami světa. Tentokrát se podíváme na ty nejpodivnější vynálezy, na kouzelný prášek, díky kterému vám může dorůst část těla. Měl úplně stejný tvar, jako by se nikdy nic nestalo. Na ohromující vynález, který umožňuje nabíjení MP3 přehrávače pomocí trička, na obrovské kybernetické obleky, kozí mutanty a na pavouky, kteří umějí utkat části lidského těla. Nevím, jestli jsme lepší než Spider-Man, ale za to jsme skuteční. Nejpodivnější vynálezy na světě. My lidé máme nutkavou potřebu pořád něco vynalézat. Dalo by se říct, že chuť vytvářet nové věci je pro nás lidi, co by živočišný druh, příznačná. Vynálezy jako televize nebo rádio nejsou dnes nic neobvyklého, v době svého vzniku ale byly naprostou senzací. Stejně jako náš první vynález, kouzelný prášek, který od základu mění vše, co víme o lidském těle. Lee zpívak je zázrak medicíny a taky záhada, která nedá spát doktorům po celém světě. Navezl mě do toho můj brácha Ellen. Člověk si je staví, lítá s nimi a taky padá. Lee měl na kontě 40 sestavených modelů, když měl první nehodu. Přiblížil se rukou příliš blízko k vrtuli a nestálo ho to jen motor. Dal jsem ruku moc blízko a uřízlo mi to článek prstu. Nevíme, jestli to ten prst rozsekalo nebo jenom uřízlo a odletěl někam na střechu, protože jsem stál za domem. Nepodařilo se nám ho najít. Lee přišel o špičku prstu na dobro. Uřízlo mi to asi tolik. A ztracený prst ho nasměroval k zázraku. Tam, kde dřív Lee měl pahýl od krve, vidíte dokonalý prst bez jediné jizvičky, který dovede to samé, co originál. Příběh o tom, jak Lee prst znovu získal, zní jako z vědecko-fantastického filmu. Jako inspirace posloužili salamandři, napomohli mu čuníci a celý ho zrežírovali dva špičkoví odborníci. Jedním z nich byl Leeův bratr Ellen. Měl moji naprostou důvěru. Čekal jsem, že mi díky němu prst doroste. A stalo se. Ani nevím, jestli jsem mu za to vlastně poděkoval. Tento podivuhodný příběh vědy začíná u salamandrů. Salamandři jsou hvězdy, co se týče dorůstání končetin. Když ztratí končetinu, zase jim doroste. Dokonalá kopie ztracené končetiny. Ellen Zpívak propadl kouzlu salamandrů na univerzitě. Jednou v létě se vrátil domů z přípravky na medicínu s asi 150 salamandry od jednoho profesora. A já jsem je každé 3 dny musel krmit. Malinkou pinzetou jsem jim před očima mával kouskem hamburgeru. Ellen se vypracoval mezi špičky regenerativní medicíny a tak se setkal se Stevenem Badilakem. Jeho pracoviště v Pittsburghu vypadá jako moderní laboratoř doktora Frankensteina. Což dává smysl, protože s šíleným vědcem sdílí posedlost stvořit nový život. A to tak, že naučí lidské tělo regenerovat s dokonalostí vlastní salamandrům. Za 9 měsíců vyroste celý nový člověk. Stačí vymyslet, jak vypěstovat jednotlivé části lidského těla. Salamandři a lidé reagují na zranění odlišně.
Nám se na ráně vytvoří strup a zůstane po něm jizva. Kdyby se nám nedělaly jizvy, nejspíš bychom umřeli. Vykrváceli bychom, nebo bychom nebyli schopni vypořádat se s infekcí, která je nevyhnutelná. Salamandrům se jizvy nedělají, místo toho jim tkáň dorůstá. Doktor Badylak by chtěl reakci lidského těla na zranění přeprogramovat. A to s pomocí něčeho velkého, jako tento čuník. Výzkumná medicína si prasata pochvaluje, sice jim nedorůstají končetiny, ale jsou významná v jiných ohledech. Některé části těl prasat můžete bez jakéhokoliv rizika použít i pro lidi. Prasečí chlopně se transplantují lidem už řadu let. V opravně lidských těl doktora Badylaka pracují s prasečím měchýřem, orgánem schopným regenerace. Nevypadá sice vábně, ale obsahuje něco, díky čemu vám můžou dorůst části těla. Po seškrábání přebytečných vrstev tkáně dostanou tady toto. Tohle je Matrix. Je tvořený z buněk, které v ní žijí. Je to mezibuněčná hmota. Mezibuněčná hmota funguje jako lešení pro buňky, které v ní žijí. Mají ji všichni živočichové, včetně lidí. Ta mezibuněčná hmota je lepidlo, které drží buňky ve všech tkáních lidského těla pohromadě. Dává buňkám příkazy a ty zase dávají příkazy jí. Prasečí měchýř je coby odpad z jatek, levný a snadno dostupný. Vyčistí se ve speciálním roztoku, usuší se a následně se z něj vytvarují proužky, nebo se rozemele na prášek. Když si ho dáte na ránu, nějakým záhadným až zázračným způsobem změní, co se bude dít dál. Místo, aby si to tělo řeklo zranění, tak uděláme jizvu, tak si řekne zranění, budeme regenerovat a Matrix pomůže tělu přeorientovat se na proces regenerace. Tak to bylo podle všeho i s Leem Spívakem, který vynález jako jeden z prvních vyzkoušel v roce 2005, jako dar od bratra Allena, který už dnes nežije. Poslal mi ten materiál. Byla to taková zkumavka s práškem. Lee sice netušil, co je podivný prášek zač, ale bratrovi naprosto důvěřoval. Vždycky jsem Allenovi věřil, a co bych tak mohl ztratit? A za 4 týdny získal, co už považoval za ztracené. Posypal si prst prasečím Matrixem a článek prstu mu jako zázrakem dorostl. Nehet neměl chybičku, byl naprosto přesně vytvarovaný, jako by se nikdy nic nestalo. Dokonce i otisk prstu dokonale odpovídal starému otisku z roku 1961, kdy Lee narukoval do armády. Leeův článek prstu znamenal významný průlom. Jsem si jistý, že tomu pomohl ten prášek. Nevím, jestli to byl ten prášek sám, ale určitě se na tom podílel. Dal nám odvahu rozšířit klinický výzkum na lidi a zkoušet různé formy této hmoty. Výzkum se nyní vydává velmi odvážným směrem. Dokáže vynález replikovat celou končetinu. Seržant námořnictva Ron Strang byl zraněn na misi v Afghánistánu, když vykročil špatným směrem. Bouchlo to napravo ode mě. Vyhodilo mě to do vzduchu a když jsem dopadl na zem, uviděl jsem, že mám díru v noze. Ten výbuch mi utrhl půlku stehna až k boku. Ron už nedoufal, že bude ještě někdy chodit. Přišel o polovinu stehenního svalu. Možností léčby mnoho nebylo. Ovšem pak se zapsal do klinického výzkumu pro léčbu zraněných vojáků mezibuněčnou hmotou. I přes rané stádium jde zatím všechno hladce. Je to prostě zázrak. Nikdy by mě nenapadlo, že je to vůbec možné.
Od nového článku prstu jsme se dostali k novému svalu na noze a to jsme sotva začali. Teď se snažíme přijít na to, jak stejný postup aplikovat na celé končetiny. Určitě ale jednou narazíme na etický problém. Až přijdeme na to, jak nechat člověku dorůst končetiny, nejspíš přijdeme na to, jak stvořit celého člověka. Jde to vpřed, čím dál rychleji. Ještě uvidíte. Nový pohled na věci vyrobené na míru. Mohlo být o významnější vynález než parní stroj nebo internet. Nejpodivnější vynálezy na světě. V 15. století odstartoval Němec Johannes Gutenberg vynálezem knihtisku revoluci. Jeho vynález nám otevřel dveře do doby renesance, osvícenství a moderní ekonomiky založené na znalostech. Kdo by byl řekl, že tiskařský stroj může změnit svět? Představte si svět, ve kterém si všechno můžeme vyrobit podle svých představ pouhým stisknutím knoflíku. Představujeme vám vynález, který umí vyrobit cokoliv, co ve svých fantazích vidíte, slyšíte nebo řídíte. Mohlo být o významnější vynález než internet, o větší pokrok než průmyslová revoluce. A celé to začíná tiskárnou. Nemáme na mysli tu, co chrlí papíry. 3D tiskárny dalece přesahují možnosti papíru a inkoustu. Firma Aba Reichenthaler vyrábí 3D tiskárny nejrůznějších druhů. Máme 7 druhů tiskáren a používáme asi 100 druhů materiálu. Vosk, kovy, materiály na bázi gumy, plasty nebo kompozity. V současnosti si můžete vytisknout i složité věci, jako jsou díly do automobilu. Tradiční způsob, jak vyrobit něco, co se skládá z různých segmentů, je, že se věc vyrobí po částech a ty se k sobě svaří, přišroubují nebo jinak připevní. S 3D tiskárnou se dá celý výrobek vyrobit naráz a není potřeba žádná další práce. Celé to zní jako ze Star Treku. Zdigitalizujeme vás a přeneseme do softwarové aplikace, která vás digitálně rozloží na malinkaté plátky. Potom vás po vrstvách zreplikujeme tak, že klademe na podavač materiál, který k sobě po sobě jdoucí vrstvy spojuje. Až nakonec vznikne něco takhle krásného. Zde vidíte v současnosti největší komerčně tištěný předmět. Nárazník k sedanu střední velikosti. Tato auta ale potřebují nové díly tak rychle, jak je ničí. Lidé jako vedoucí aerodynamického týmu Penske Racing Thomas DeLange posouvají 3D tisk na novou úroveň. Při závodech NASCAR auta pořád do něčeho narážejí, navzájem do sebe bourají, plechy jsou pořád zprohýbané. Ročně zničíme spoustu aut. Křivky, které vyhrávají závody, dostávají svůj tvar v aerodynamickém tunelu s pomocí 3D tiskárny a modelu vozu Penske v životní velikosti. Joe, můžeme začít. V podstatě většina karoserie, kterou můžete na autech vidět, se tiskne. Součástka se s autem shoduje na setiny milimetru. Experti teď mohou vzít libovolnou součástku, lehce ji upravit a nový design vytisknout a okamžitě vyzkoušet. Testujeme asi 30 nebo 40 různých konfigurací denně. Dnes se budou zkoušet 2 bezpečnostní prvky, které auta NASCAR musí mít. Díky speciálním křidílkům mají auta na dráze lepší stabilitu. Slouží také jako ochrana před přetočením. Mají snížit vztlak na povrchu auta, kvůli kterému se můžou otočit, což je nebezpečné jak pro řidiče, tak pro diváky. Tohle je větší křídlo, které jsme teď dostali. Teď se rychle snažíme ten design dotáhnout, abychom viděli, jaký efekt to bude mít na auto. Kouř pomáhá zviditelnit proudění vzduchu. Počítače počítají, jaký vliv má síla vzduchu na výkon auta.
Přítlak, odpor, boční síla. V rychlosti přes 300 km za hodinu může sebemenší změna znamenat rozdíl mezi vítězstvím a tím, že se auto začne nekontrolovaně točit. Test dopadl dobře. Větší bezpečnostní křídlo auto nespomaluje. Z tunelu tedy může vyrazit rovnou na další závod. Je to skvělý pocit, když vaše auto vyhraje. Dnes jsou částky do aut, zítra, kdo ví? Třeba si budeme moct vytisknout celý dům. S tímto vynálezem dostáváme do rukou něco naprosto výjimečného, schopnost okamžitě vytvořit něco nového. Může se zdát, že tento muž má něco za lubem, ale ne. On si jenom parkuje kolo na zeď. A tady ten prcek mu v tom pomohl. Už celá desetiletí se vědci snaží odhalit, co umožňuje gekonům přilnout k povrchu. Dokážou šplhat po libovolném povrchu, viset hlavou dolů a podpírat celé tělo jen prsty. Jsou to takové samolepky mezi ještěrkami. A právě to fascinuje Duncana Ershika, který se touto zvířecí atletikou zabývá. Gekoni jsou nejlepší lezci na světě. Prsty na nohou dokážou vyvinout obrovskou sílu a přitom polštářky na prstech zase neuvěřitelně snadno z povrchu odlepí. Co tedy mají gekoni a my ne? Odborník na materiály Al Crosby by toto tajemství moc rád odhalil. Pokud chceme lidem dát technologie, díky kterým budou moct cokoliv přilepit a následně sundat, opakovaně prakticky na jakýkoliv povrch, pak se můžeme inspirovat právě u gekonů. Tito dva vědci se rozhodli stvořit to nejlepší lepidlo vůbec a rozhodně se už mají čeho chytit. Tenhle pásek udrží přibližně 300 kilo a takovýto pás má nosnost 7,5 tuny. Tolik váží třeba kamion. Svůj vynález nazvali GekSkin a funguje, protože vědci odhalili, v čem tkví tajemství přilnavých nožiček gekonů. Dlouhá léta si vědci mysleli, že gekoni jsou tak skvělými lezci díky chloupkům, co mají na prstech. Ty se nazývají séty. Na každém polštářku jich gekon má několik milionů. Náš výzkum ale prokázal, že tyto chloupky nejsou pro lezení to nejdůležitější. Tím pravým zázrakem jsou šlachy, které jsou spojené s kůží a kostí nohy. To spojení mezi šlachou, která se táhne kůží až ke kosti, je naprosto unikátní. Právě takto tuhá tkáň umožňuje tvorům tak velkým jako gekoni, aby se udrželi na zdi. Jemné chloupky na kůži zajišťují gekonům přilnavost. Šlacha je ovšem tím kouzlem, které nese váhu jejich těla. Tým vyzbrojený novými anatomickými poznatky se chystá šlachu uměle napodobit a je to až překvapivě prosté. GekSkin se skládá ze dvou obyčejných materiálů. Jednak je tu textil a pak takový materiál podobný gumě, jako například těsnění v koupelně. No, je tu i trochu té vědy, kterou nám doktor tají. Nejprve se směs syntetických gum nalije do formy, ve které vznikne měkký polštářek, přilnavý stejně jako chloupky na prstech gekonů. Následně se přidá tuhá látka, silná jako gekoní šlachy. Začali jsme používat materiály z uhlíkových vláken jako kevlar, které jsou velmi tuhé a výsledný efekt je skvělý. A když dáte dohromady jemnou gumu s tuhou látkou, máte GekSkin. Malý pásek snadno přilne k povrchu. A jen tak se neodlepí, ani pod tíhou více než 100 kilogramů. Užití je velmi široké. Je vhodný i pro domácnosti na zavěšování věcí nebo v průmyslu ke zvedání křehkých předmětů, které se nesmí poškodit. Nebo třeba v dopravě. Takže místo kola si příště možná pověsíte auto.
A poděkovat za to můžete ještěrkám. Kolikrát za den zvednete šálek? Je to prosté, člověk na to ani nemyslí, náš mozek se ale nadře. V lidském mozku je odhadem 100 miliard neuronů a několik milionů neuronů se podílí na něčem tak prostém, jako je zvednutí šálku. Co když ale tělo takový úkol nezvládne? Cathy Hutchinsonová měla před 15 lety mrtvici a zůstala ochrnutá. Mozek ale pořád ví, co má dělat. Neuvěřitelné na Cathy není robotické rameno. Naprogramovaní roboti dělají práci za lidi už celé desetiletí. Plně automatizovaní roboti řídí celé továrny. Zvláštní je, že robota ovládá Cathy. Rozkazy dává její mozek. Když pomyslela na to, že si vezme něco ze stolu, to robotické rameno vykonalo zhruba stejný pohyb, jako by provedla ona rukou, než její mozek zasáhla mrtvice a zvedla termosku s kávou. Přitáhla si ji k sobě a poprvé za 15 let si sama podala ranní kávu s mlékem. A takhle to funguje. Volní pohyby ovládá mozková motorická kůra. Cathy do této části mozku implantovali malý čip. Ten snímá signály z mozku a posílá je počítači přes kabel, který má Cathy v lebce. Počítač dává robotickému rameni pokyny, jak se má pohybovat. U Cathy to zafungovalo na jedničku. Nikdo z nás nezapomene na ten její úsměv. Vynález nazvaný Brain Gate je zatím ve fázi klinických testů. Pokud vše půjde hladce, mohl by pomoct mnoha postiženým lidem. Ještě uvidíte. Vynález, který dává spojení funkční oblečení zcela nový význam. Jednou se to bude používat na veškeré oblečení. Nejpodivnější vynálezy na světě. Sny mnoha vynálezců končí nenaplněné na podlaze patentového úřadu a jiné vynálezy jako mikročipy nebo mobilní telefony od základu změnily náš život. Jaký další skvělý vynález se na nás řítí? Našli jsme člověka, který přišel na způsob, jak ovládnout energii související s jevem zvaným Seebeckův efekt. Kdo ví, možná, že i nabíječky na mobily už brzy skončí v propadlišti dějin. Nápad na skvělý vynález může přijít kdykoliv. Třeba když se snažíte vyplavit endorfiny v rytmu MP3 přehrávače. Zní to jako idyla, dokud vám nedojde baterka. A vy musíte dál běžet bez hudby, pokud tedy nejste tímto běžcem. Co to má na rukávu? Student Cory pracuje ve velmi zvláštní laboratoři, kde nové technologie vznikají za pomoci malých kousků nanomateriálů. Pracovat tu můžou jen vědci, kteří dovedou myslet na uživatele, jak nám řekne jeho profesor Dave Carroll. Všichni nejsme blázni, co jen vysedávají v laboratoři a ignorují problémy světa. Snažíme se vymýšlet věci pro normální lidi. Jak je tedy možné, že MP3 přehrávač hrál dál? Díky vynálezu nazvanému Powerfelt. Nachází se na tričku běžce v písmenech dvojité V a F. Powerfelt je látka, která vyrábí energii ze zdrojů tepla jako lidské tělo. Jednou se bude využívat ve veškerém oblečení. Elektronické oblečení už několik let projasňuje náš život. Energii ovšem nevyrábí. Když chcete, aby svítilo, musíte ho zapojit do zásuvky. Od ostatních vynálezů v tomto směru se Powerfelt liší tím, že energii vyrábí, neukládá ji. A využívá jevu nazývaného Seebeckův efekt. Stačí k němu vodič, který má na jedné straně větší teplotu než na druhé. Tělo našeho atleta je teplejší než okolní vzduch. Oblečte ho do trička s Powerfeltem a s vestavěnými nanotrubicovými vodiči a máte lidskou elektrárnu. Výzkum trval několik let, ale vynález konečně funguje a nanotrubic to chce opravdu hodně. Jsou 100 000krát tenčí než lidský vlas.
Uhlíkové nanotrubice jsou pásy uhlíků atomů spojených dohromady, takže tvoří tenkou vrstvu. S tak malými věcmi se pracuje pomocí chemikálií. Těmi se určuje, kterým směrem se atomy pohybují a na co se vážou. A když se to udělá správně, dostanete celou hromadu nanotrubic s pořádnou kapacitou. Výsledný materiál dokáže přenášet 1000krát víc proudu než měděný drát. Je vytvořený pomocí nanotechnologií. Ty dokážou opravdové zázraky. K výrobě nanotrubic je potřeba teplo, proto se zahřívají v troubě při teplotě 1000 stupňů Celsia. Na jeden powerfeld je jich potřeba několik bilionů. Ve sterilní místnosti pak vědci míchají chemikálie jako šéf kuchaři. Je to taková hodně moderní kuchyně, ale místo jídla tu děláme látku. Látka vzniká smícháním nanotrubic s tekutými plasty. Pak se nalije na sklíčko a nechá se vyschnout. Všichni známe polyester, nylon a další materiály, ze kterých se dělá oblečení. Hostitelský materiál pro nanotrubice je stejný jako ten, ze kterého se oblečení normálně vyrábí. Tento nenápadný proužek by mohl od základu změnit výrobu látek. Proužky se naskládají na sebe, vodivé vrstvy se střídají, střídá se kladný a záporný náboj, takže vzniká konečné napětí. A nejlepší je, že zdrojem energie je vaše vlastní tělesné teplo, takže energii vydáváme a zároveň vyrábíme. Jenom energie z vaší ruky stačí na to, abyste si nabili mobilní telefon. Za tento skvělý nápad můžete poděkovat 12leté dívce. S tím nápadem přišla moje dcera. Jednou v létě, když bylo horko, si všimla, že můj mobil je celý rozpálený a povídá: tati, podle mě bychom mohli použít to teplo z tvé ruky, aby baterka vydržela díl. Moc chytrá holka. Z pohledu vědců možnosti využití neberou konce. Tou látkou by se dala pokrýt všechna sedadla v letadle. Získáte tak zhruba 1 kW. Tím by se dalo pohánět veškeré zábavní zařízení v letadle čistě pomocí vydaného tepla. Výkonný materiál se zatím vyrábí jen v malých proužcích. Nebude trvat dlouho a budou se z něj možná vyrábět celá trička. A budou vypadat jako obyčejná trička. Neuvidíte žádný rozdíl. S každým krokem ale budete mít víc energie. Tento vynález připomíná dřívější hit večírků, provázek ve spreji. Tentokrát si ale nezaneřádíte obývák, protože je to oblečení ve spreji. Sprej dává nový význam spojení oblečení na tělo. Zaručeně vám sedne, protože se nastříká na míru. Nemá švy, snadno se sundá a dá se použít znova. A když se potrhá, nevadí, stačí jen přestříknout a můžete vyrazit. Španělský módní návrhář Manuel Torres je napůl chemik a napůl krejčí. A pokud nefandíte tričkům, tady máte modely z plechovky na přehlídkovém mole. Fabriken kombinuje bavlnu a polyester s plasty a rozpouštědly a výsledkem je grafity na lidském těle. A jak to bude podle Manuela vypadat v budoucnu? Jako kabinka, do které vejdete a během pár minut si necháte značkový kousek nastříkat na tělo na míru. Japonci mají roboty skoro stejně rádi jako vlastní děti. Ten se drží. Ahoj. Co by se ale stalo, kdybyste nedokázali poznat rozdíl mezi člověkem a strojem? Co kdyby androidi žili mezi námi a byli tak podobní lidem, že byste si je vybrali za kamaráda, nebo dokonce za přítelkyni, nebo za svoje dvojče? Androida, který se nejvíc podobá člověku, vynalezl Hiroshi Ishiguro. Mým cílem je dozvědět se co nejvíc o lidech. Proto stavím roboty podobné lidem.
Svůj vynález nazval Geminoid, což latinsky znamená dvojče. Dovede se usmát, mrknout, přikývnout a dokonce i mluví. Profesor Ishiguro ji vybavil všemi dílčími pohyby, které lidé při komunikaci používají. Teď zrovna sedím, ale moje tělo a oči jsou neustále v pohybu. Pozorně tyto podvědomé pohyby měříme a vyvíjíme počítačový program na ovládání androidu. Krása androidů spočívá v tom, že je vaše společnost nikdy neunaví, ale když oni unaví vás, prostě je vypnete. To byl ovšem druhý existující Geminoid. Prvním Geminoidem byl Ishiguro. Ano, profesor stvořil své druhé já. 1, 2, 3, robot. Je to takové moje dvojče. Nejsem to já, je to někdo jiný. Skutečná krása tohoto stroje se ukrývá pod povrchem. Umělci nejprve vytvarovali podle forem obličej, na který nasadili kůži a přidali i zuby. Částečně jsou to moje vlasy. Například tady a tady. To jsou moje vlasy. A taky tady. Dokonce i chloupky na rukou jsou pravé. Nejtěžší však bylo vypilovat jemnou mimiku. K tomu profesorovi posloužilo 13 maličkých motorů, aktuátorů, které rozmístil po celé hlavě. Lidé mají na obličeji spoustu svalů. My jsme je nahradili aktuátory. Například při úsměvu musíme zvednout koutek. Na pohyb rtů potřebujeme aktuátor. Pro řeč potřebujeme 2 aktuátory. Všechno v pořádku? Ano, všechno v pořádku. Dnes jsem trochu unavený. O vědcích se ví, že mluví sami se sebou a tento vědec obzvlášť. Až na to, že Geminoid doopravdy nemluví. Jak vypadá můj obličej teď? Dobře. Tento student ovládá veškeré pohyby robota. Mám tu webkameru, která mi snímá obličej. Když pohnu obličejem, robot ten pohyb zopakuje podle mě. Co výzkum? Jak pokračuje projekt? Výzkum pokračuje dobře. Software dokáže sledovat můj obličej, oči, ústa nebo tváře a robot pak dělá stejné pohyby jako já. Geminoid kopíruje každý pohyb osoby za ovládáním. Není to ani tak robot jako moderní loutka s dálkovým ovládáním. Chtěl bych robota ovládat AR-kem. Proč AR-kem? LEDčko je lepší. Profesor chtěl, aby Geminoid dokázal zachytit jeho skutečný charakter a osobnost. Pořád vypadá ve stresu. Jde z něj strach. Lidi říkají, že vypadám pořád naštvaně. Nejsem naštvaný, takhle se normálně tvářím. Jinými slovy, aktuátory pro úsměv moc práce nemají. Usmívat se jsem ho viděl jenom jednou. To když k nám do laboratoře přišli z novin a fotograf mu řekl, aby se usmál. Tehdy jsem ho poprvé a naposledy viděl usmívat se. Je to docela hloupost. Profesor Ishiguro si myslí, že roboti nám budou skutečně prospěšní jedině tehdy, když je přijmeme doma, v práci, zkrátka v životě. Na vzhledu tedy záleží. Někdo se zase domnívá, že by androidi s lidským obličejem mohli být velmi přínosní pro výuku dětí s autismem, aby se naučili poznávat a napodobovat lidské výrazy a pocity. Lidem na vzhledu samozřejmě záleží, třeba u manžela nebo u partnera. S tímto vynálezem už nikdy nebudeme sami. Lidé a humanoidi můžou klidně žít bok po boku, takže ani nepoznáme rozdíl. Velbloudí závody jsou už celá staletí sportem šejků a také výnosný podnik s velkým problémem. Děti.
Nemůžou ani řídit auto, tak jak by mohli závodit na velbloudech. Tito malí žokejové strhli mezinárodní kampaň proti zneužívání dětí velbloudům, je jedno, kdo na nich jede. A tak jim na hrb vyskočí moderní technika. Seznamte se s Jockey boty. Váží jen pár kilo a na dálku je ovládají lidé z jedoucích aut. Robotický jezdec tahá za otěže a pohání zvíře bičíkem. Ještě uvidíte, kříženec pavouka a kozy spřádá vlákna do lidského těla. Představuju si, že by se z člověka tak trochu stal Spider-Man. Nejpodivnější vynálezy na světě. Věřte nebo ne, jedním z nejsilnějších materiálů na světě je pavoučí vlákno. Je 5krát pevnější než ocel a velmi pružné. Pavouci se ale na farmách chovají těžko, takže to asi nebude ta správná cesta vpřed. Co kdybychom ale dokázali vyvinout materiál s vlastnostmi pavoučího hedvábí, aniž bychom ho museli získávat od nich? Mohlo by to změnit náš život? Idyla na farmě nedaleko Loganu v Utahu. Ty dneska nemáš hlad? Podobnou farmu jste ale ještě neviděli. Zdejší kozy v sobě ukrývají tajemství, které může jednou provždy změnit naše životy. Na pohled to není poznat, ale tyto kozy jsou z části pavouci. U jejich stvoření stál vědec Randy Lewis. Jediný rozdíl mezi Daisy a obyčejnou kozou je v tom, že má navíc jeden gen, který jsme jí implantovali, když byla ještě embryo. A odtud tento gen pochází od pavouka jménem Nefila. Tento pokusný králík mezi pavouky se obzvlášť proslavil tkaním sítí. Podařilo se nám získat gen na výrobu vlákna z DNA pavouka a implantovali jsme ho kozám na velmi specifické místo, aby se bílkovina pavoučího vlákna projevila pouze v kozím mléce a pouze, když koza dává mléko. A protože koze implantovali jeden gen navíc, obsahuje její mléko toto, jeden z nejužitečnějších materiálů na světě. Máme tu asi 32 koz s implantovaným genem a asi 6 takových kozlů. Tady Daisy je jedna z prvních koz s pavoučím genem. A tady se mléko mění na vlákno v pavoučí laboratoři profesora Lewise. Naším hlavním cílem je vytvořit to, co se v přírodě vyskytuje v podobě pavoučího vlákna. Zázračné vlákno se dá využít téměř na cokoliv. Od lan na šplhání, po šňůry, na padáky. Hlavním cílem jsou ale náhrady určené lidem, tedy vazy a šlachy, které se dají implantovat do lidského těla. Jsme si jistí, že dokážeme vyrobit vazivový materiál, který bude stejně pružný jako materiál přírodní. Jen ten náš bude 10krát silnější. Podle mě za 5 až 7 let budeme mít materiál vhodný k implantaci do lidského těla. Proměnit kozí mléko na vlákna je pořádná vědecká dřina, při které se používají všemožné stroje s hodně složitými názvy. Nejprve systém tangenciálních filtrů oddělí protein vlákna od zbytku mléka. V centrifuze se pak tekutý protein točí rychlostí 8000 otáček za minutu, dokud z něj nejsou pevné granule. Ty se dají do vymrazovacího přístroje, kde se promění v prášek. A nakonec se z prášku stane, ano, uhodli jste, kapalina. Tady přidáváme 2 chemikálie v kapalném stavu, abychom dostali roztok. Takže máme kapalinu, ze které můžeme tkát pavoučí vlákna. Všichni vědí, že mléko je dobré. Tohle o něm ovšem tuší málo kdo. Protože po pouhých 48 hodinách práce vědci získají toto. Vlákno dlouhé až kilometr.
Tato vlákna možná budou brzy pomáhat v pohybu i lidem. Za to všechno můžeme poděkovat pavoukům, kozám a jednomu velmi kreativnímu vědci. Toto je kyborg. Tento robotický oblek se pohybuje podle přání nositele. Myslím na to, že se chci pohnout a proto se ten oblek pohybuje. Tento zázračný oblek pomáhá chodit i lidem, kteří celé roky nemohli udělat jediný krok. Profesor Yoshiyuki Sankai věnoval práci na obleku 20 let a nazval ho HAL, což je anglická zkratka pro hybridní asistenční končetinu. Přemýšlel jsem, jak propojit lidi a roboty. Normálně jsou roboti někde jinde. A my jsme vyvinuli exoskeleton, který člověk nosí na sobě. Jeho firma Cyberdyne provozuje specializované rehabilitační centrum, kde se lidé po těžkém úrazu učí znovu chodit s pomocí obleků HAL. Máme tady lidi po mrtvici s úrazem míchy nebo lidi po mozkové obrně. Toshio Nakakita si poranil míchu při nehodě na kole. Řekli mi, že strávím celý život na posteli. Oblek ale dokáže zázraky. Tento úžasný vynález učí lidi opět chodit. Můžeme nastavit, jak moc má robot člověku pomáhat. Pacient se soustředí na chůzi a oblek zaznamenává signály z jeho mozku. Senzory rozpoznávají nepatrné nervové signály na kůži, které dávají svalům na nohách povel k chůzi. Počítač u pasu signály interpretuje a synchronizuje pohyb kybernetického obleku tak, aby dokonale napodoboval kroky. Jde o dokonalou souhru člověka a stroje. S naším systémem uživatelé řídí robota a zároveň robot řídí tělo uživatele. Úžasné na tomto vynálezu je, že pomáhá lidem chodit i potom, co si ho sundají. Jako kdyby svalům připomněl, jak se chodí. Výzkumníci se stále snaží odhalit, proč to tak je. Ovšem výsledný efekt se popřít nedá. Podívejte se na pana Nakakitu teď. Máme tu spoustu takových lidí. Vidíme, jak se jejich stav zlepšuje. A robotické obleky mohou pomáhat i zdravým lidem. Tento nový oblek na celé tělo dokáže až 7násobně zvětšit vaši sílu. Zatím jsme viděli jen prototypy. V současnosti se ale 6 zatím vyrobených obleků začíná používat při úklidových pracích ve Fukušimě. Míra radiace je tam tak vysoká, že odklízecí čety musí nosit ochranné obleky, které omezují pohyb. Robotické obleky dělníkům ale dávají nadlidské schopnosti. Ochranná vesta je velmi důležitá, ale je hodně těžká. Váží asi 50 nebo 60 kg. Robotický oblek ji nese, takže dělníci můžou pracovat. Obleky by si výkon mohli zlepšovat také záchranáři nebo stavební dělníci nebo astronauti ve vesmíru. Obleky HAL se používají v celém Japonsku a dokonce i v Evropě. Už brzy možná zamíří i k vám. Tento úžasný vynález nás posouvá o další krok blíž k dokonalému soužití lidí a robotů.